To jsme jako teroristé. My jste jako teroristé. Čím pak? Podporují blokádu. Čím pak jsme jako teroristé? Ale pozbírali pan Plechomek, aby vypadal. Jste jako teroristé. Jo, vy jste se přišli podívat na přírodu. Jo, vy jste To vás platí? Jo. Nás nikdo nemusí platit. Máme jiný pojetí ochrany přírody. No a tak tedy byste vzali pytle a vyzbírali les třeba. Kolega to měla les. Tak vyrájte ty pytle, co jste viděla. Tamhle kolegové nesou. No protože podporu blokádu. Samozřejmě podporu blokádu. A tady vám nabídnou třeba členství v Českým svazu ochránců přírody. Ne, s váma nic společného. Vy máte, víte, že jste v Národním parku a tady se nesmí kouřit. A kde jste přišla na to, že se v Národním parku nesmí kouřit? Žije na Šumavě. Který pak z vás žije na Šumavě? Ale Šumava a Národní park patří celým státem. Ale Národní park, Národní park, ale ten Národní park není váš. My tady jsme zástupci strany zelených, respektujte jejich názory. My jsme se dozvěděli, že v Národním parku se nesmí kouřit. Prý se to někde přečetli. Já žiju na Šumavě velmi dlouho a Národní park Šumava byl založen v roce 1991 usnesením vlády číslo 163/1991 a ani v plánu péče, ani nikde